Holokaust Židů a Romů. To je jedna z temných stop druhé světové války. Jen málo z těch, kdo byli přesunuti do táborů smrti, se vrátili zpět. Ale některé se podařilo zachránit před deportací chytrými politickými tahy, odvahou i riskantním ukrýváním. Mezi těmi, kdo se snažili o jejich záchranu, byl i Vatikán v čele s papežem Piem XII. Papež věděl, že když Němci vstoupí do řeholních domů, deportují každého, včetně zasvěcených osob. Autentické záběry i svědectví, nejen to vás čeká v dokumentu Pius XII. A holokaust. Pan Gilbert zdůrazňuje strašlivou situaci, ve které se papež nacházel. Ve čtvrtek, krátce před 8:30, na Noé.